Docela zásadně. Při přejití na e-shop z našeho původního řešení se nám podařilo zvednout trojnásoby naše obraty. Největší výhoda je vlastně v tom, že se nemusíme starat o absolutně žádný technický běh, všechno funguje automaticky, starají se o veškeré legislativní změny a dneska si v podstatě vůbec nedokážeme představit, že bychom na ShopTetu nebyli. Začátek se ShopTetem byl docela hektický a nám se podařilo skolabovat na našem původním e-shopu v Vánoce 2017 a během 3 dnů jsme se rozhodli, že to naše řešení opustíme. Přešli jsme na ShopTet, během 1 dne jsme přeházeli všechny produkty, veškeré procesy a rozjeli jsme to, takže veškerý přechod na ShopTet nám zabral 3 dny a od 3. dne jsme jeli. A moc dobře, děkuju za optání. Nepovedlo se nám v České republice prorazit s poctivou medovinou. A když jsme ji začali vyrábět, tak jsme ji vyráběli jako 3letou, 3 roky jsme čekali, než uzraje, než bude taková, jakou jsme chtěli, aniže pak jsme narazili na to, že lidi za to nebyli schopní nebo ochotní platit peníze. Takže jsme medovinu vyřadili, začali jsme ji destilovat a jsme v pohodě. Největší úspěch je bezesporu to, že se nám podařilo pozvednout známost českých absintů ve světě. Myslím těch destilovaných absintů, protože Česká republika byla v zahraničí synonymum těch nejhorších absintů a nám se to podařilo změnit. A další taková věc, že se nám podařilo nastartovat ginovou revoluci v České republice, a kdy si lidi zvykli na to, že v Česku vznikne gin světové kvality a že za to dají 500 korun. ShopTet pomáhá plnit sny tisícům z vás. Přidejte se i vy. ShopTet.cz. Klikněte a podnikejte.